Razantnější postup proti neukázněným řidičům, kteří například jezdí bez technické kontroly anebo řidičského průkazu, připravuje Sokolovská radnice. Pokud takový hříšník nezaplatí na místě pokutu, bude mu auto zabaveno. My jsme samozřejmě přitvrdili už před několika lety, to je jeden z dalších postupných kroků. Vzhledem ke skladbě obyvatelstva, my ani tak nemáme problémy s těmi normálními obyvateli, spíš těmi, co nemají žádný majetek, co se vymlouvají, že nemůžou platit pokuty a kde většinou samotní státní policisté jsou bezzubí. Sokolov má být poslanem teprve druhým městem v republice, které takovéto razantní opatření zavede. Při zabavování se ale bude postupovat citlivě. Týkat se má pouze notorických hříšníků, kteří jezdí bez poznávacích značek, technické kontroly, zaplaceného pojistného nebo řidičského průkazu. Zabavovat by se navíc měly pouze vozy, jejichž hodnota se pohybuje do 20 000 korun, což je maximální výše pokuty, kterou může městský úřad řidiči v přestupkovém řízení udělit. V situaci, kdy dotyčný odmítne zaplatit, nebude mít řidičský průkaz, dojde k tomu, že my odtáhneme vozidlo na technické služby a teprve po zaplacení pokuty mu bude vydáno. Než šofér zaplacení pokuty získá auto zpět, může to podle délky přestupkového řízení trvat i několik týdnů. V případě, že se řidiči o své zabavené vozy v areálu technických služeb rok nepřihlásí, pak propadnou státu a mohou být prodány v aukci, případně sešrotovány. V souvislosti se zavedením tohoto razantního postupu přitom Sokolovská radnice nemusí přijmout ani žádný speciální předpis, jako například vyhlášku. Určitě ne, protože se budeme držet stávajících zákonů, stávajících vyhlášek, spíš projednat takový ten technologický postup s policií České republiky, aby jsme všechno dokázali skoordinovat. Vedení Sokolovské radnice předpokládá, že po všech potřebných přípravách začne ve spolupráci s policií a městskými strážníky auta zabavovat zhruba v polovině ledna příštího roku.